Takže ahoj, te zdravím u nového videa. Už ani nevím, jak je to dlouho, co jsem byl naposled u vody. Je 11. září 2023. Já jsem se vydal tak na 3-4 hodinky k řece na Berounku. Je horko teda, dusno. Čekám teda, že bude možná nějaká bouřka. Ale podle předpovědi nic ne. Když jsem se zbalil, vyrazil jsem na první flek, co mi napadlo. Myslel jsem teda, že tady bude obsazeno, protože to místo, kde teď sedím, je docela profláklý. Ale vydal jsem se prostě sem. Říkám, jdu po dlouhé době k vodě, takže bych teda opravdu rád, kdyby nějaká ryba přišla. Ale musím vůbec vyzkoušet názování po dlouhé době a celkově jsem musel nějak dát dokupy výbavu, protože jak jsem dlouho nebyl, tak se mi to všechno nějak z poslední výpravy, jsem něco zapomněl uklidit, něco zase bylo nedodělaného. Takže jsem to musel nějak zkompletovat a rychle vyrazit. Ještě jsem to trošku projázdil kobrou, ale vypadá to, že se budou futurovat asi až večer, nebo nevím. Jak je furt krásně, teda je tady spoustu lidí, která jezdí tady přes Lávku. To možná si za mnou dají slyšet. Tak to přejezd přes ty prkna. To vydá takový zvláštní zvuk. No. Já jsem se jako najet. Nebudu dělat reklamu, ale dal jsem si takový to klasický, rychlý rybářský jídlo. Už předpřipravený, že se neměl čas něco mazat doma. No a mám furt hlad, to teda vypadá dobře, je to drahý jako prase a moc se z toho teda člověk jde najít, to je taky fakt. Tu cenu bych měl cel 13 rohlíků, naditý plný šunkou a všem možným. Já vůbec nejsem zvyklý jako do objektivu, takže se mluvám, ale já furt sedu krásný pruty můj sestavu. A sedu tu přírodu tady. Nejsem úplně naučený, abych koukal tady do objektivu. Takový zvláštní, tady člověk uvídá sám. Prostě tady poslouchá kolem, co tady jsem si říkal, to je nějaký blázen. Schizofrenický. Jinak asi bych mohl říct, co tam mám, že jo. Takže mám tam klasický návazec, prostě ten úplně obyčejný. A mám tam obě dvě montáže, mám na panáčka, což znamená 21 kouli s popkou, 14 mm, 16, teď nevím opravdu. No a
Zakrmil jsem to pár koulama, co mi zbyly nějaký koule, 20. A nějak jsem to tam prostě naházel, no, takže systém, že tady ten flag, kde teďko jsem, jak jsem říkal, že to je prochytávaný flag. Tady ty ryby prostě si dávají bacha na háček. Ale občas se někdo splete, že jo. Občas se některá splete, pak to udělá radost, když je na břehu ta ryba. No. Tak bych se dal nějaký pivečko, tyjo, zapomněl jsem si ho vzít teda, no. Já tady vždycky na to myslím, že si dám aspoň jedno pivo. Ale vždycky to zapomněl koupit. Tady potom, jako bych se ho fakt dal, bylo nižší si mohl chuť. Nic. Tady si musím stačit s vodou. Musím představovat, jak to je krásně vychlazená 12. Boží. No, takže tak prostě. Já jdu čekat dál. No, čekáte samozřejmě se mnou, že jo, čekám na tohle video. Tak teda zatím. Tu další report. Máme asi tak 2 hodiny od té doby, co jsem natáčel druhý video. A nic se nezměnilo. Takže to vidím ještě tak na hoďku. Když tu na 8, kolem 9 si začne snímat. Já bohužel jdu do práce, takže do celý to nedám. Jsem tady 3. den už, zase na chvilku, nějakých 4-5 hodin. Je to zase mrtvý, jako předtím. Tady prošel to mě kolega rybář, ten chytal cca 15 metrů na skalách. Chytal feeder, ale říkal, že udělal 4 ryby, max ale 70 cm, co měl ten kapr. A já se tady snažím už asi 3. den dát na to stejné místo, kde jsem krmil předtím. Ale ani to nepíplo, takže uvidím, no, trošku se změnilo počasí, chvilku bez větří, potom zase fouká vítr, pak se zatáhne, teď zase svítí trošku sluníčko. I tady u břehu jsem koukal, že trošku odplaval bordel, který tady byl, takže třeba tu změnu nějak mohlo proměnit v bonus rybu. Takže jsem vydal v sobotu, dneska je vlastně pátek, pardon, v neděli jsem vydal. A hned po práci v sobotu skončím, v neděli ráno přijdu z práce a půjdu na flexem. Ještě za mnou přijde kamarád Rostě a já tady budu od rána a Rostě přijde potom nějak díl asi a bude tady minimálně do 10 do večera. A jestli to už ani tu neděli nic neudělá, tak už nevím, tak je tady prokletý. Zkusil jsem i návazce, to je vlastně ten kmen mám, to je teď pěkný okolo tady. Pěkný kruh, kde vlastně ten kmenovej
od olova, od závěsky mám prostě fluorokarbon a na to mám prostě háček na panéčka na stožnou montáž. A zkusím to udělat delší, ale zatím to nevypadá nějak, no, že bych v tom něco změnil, že by se to nějak změnilo. Ale pokud jsou ve vodě, šance nějaká je. Takže je tu další den, je 17. září, je neděle, já jsem teď přijel z práce, ráno jsem končil v práci a rovnou jsem se vydal na flek. Hledal jsem 3 místa, na kterých jsem chtěl jít a bohužel obsazeno, že to jsem mohl čekat v neděli, že budou lidi na víkend na rybách. Jediné místo, které bylo volný, je tohle, na kterém teď sedím. A ještě to místo, kam jsem chodil 3 dny na ryby, kde jsem neudělal žádnou rybu. Takže teď bylo dilema, jestli jít na to samé místo, kde jsem chodil 3 dny a krmil jsem tam, anebo zvolit jiné místo. Takže to dopadlo tak, že jsem změnil místo, což můžete vidět i prostředím za mnou. Já jsem tady sám, kolem 10. by měl přijet kamarád Rosťa, tento dá vedle mě, teď tady krmím takový úsek. Část, kde budeme chytat, to mám nahozený vpravo, Rosťa to bude nejspíš vlevo, ale potom takový strom, který je nad vodou, ve stínu, tak uvidíme, máme dneska 27 stupňů. Tak třeba, úplně ne, jestli to bude teď brát jako přes odpoledne, ale já tady budu do 10 do večera, takže mám spoustu času zkusit štěstí. Takže, ahoj Rosťo. Co bys si dneska řekl naší rybačce? To já nevím, jsem tu teprve hodinu. Ne, musíš do kamery říct a divákům, že co na toto video koukají, že čeká obrovský překvapení, že na konci tohohle z toho videa, co vyjde na YouTube, tak bude 22 kilový lisec. Ty z téhle vody těžko mě tak 22 kilová mrtvola. Taky možnost, no, taky možnost. Už jsme to tady zažili, zrovna v tom roce si tady našla. Nechtěl bych teda chytit ten zbytek část těla. A to byly jenom ruce, nohy, nebo co? To byl jen trup? Jenom trup, jo. Hlava pryč. Tak nás bývají ruce a nohy, jo. Jo, přesně, tady zůstaly, to ještě. Zaknělý. 5 kilo to mít bude to, no. Na 10. To je to. No, co tam máš na háčku, Rostě, co zkoušíš? Ty vole, zkouším na jemno kukuřičku. A pak tam mám jahodu kouli s kukuřičkou. Dobře. Takže já tě vítám tady u zpovědného okýnka.
Jak to bylo v Ačku, jak se to jmenovalo? Pamatuješ si to? Ne, Ta zpovědnice. to nevím. To bylo Ačko, nebo co to bylo taky pořád? Neznám. Já jsem chodil za plentu do zpovědnice a tam si říkal, ale hovna. To bylo se Šmuclerem, počkej. Tak to slyšíte. To nějak pojmenujeme. Počkej, to byl Šmucler, to moderoval, to nejde. Šmucler? To znám auto Šmucler. Ten zubář, vole, ten kokot. Ty vůbec nevím. Fakt? Jsem třeba moc mladý na to, abych to znal. Jo, vlastně, ty vole. Počkej. Šmucler, pořád TV Nova. Prostě vzpomínám své starý mládí. Počkej, já to najdu. Já jsem třeba jako pořád třeba rande, Jo, to bylo v té době, no, ale... kde třeba jako mám ráda Tabu se to kočky, jmenovalo, Tabu. modrovatý. Tabu. Jo, to Tabu. něco říká. Jo, že jsem to někdy slyšel, už neviděl. Zaobíral se choulostivými společenskými tématy jako homosexualitou, fetišismem, násilím a tak podobně. Máme krásný téma, jestli si všimnete, o čem se tady bavíme. Pořád byl vysílám ve večerních hodinách a uváděn Romanem Šmuclerem. Krásný. Doufám, že nám na tuto Člověkem, který se na to hodí. Zubař rozebírá homosexualitu a fetišismus. Oni jsme stopneme ten záznam a povídáme se tady potom. Jo. Potom. Jinak já si všiml, tak mám pivo. Teď jsem říkal v minulém videu, že si vždycky řeknu, že si chci koupit pivo a nekoupil si ho. Tak tady máme zrostou takový pivní koutek. No, neznamená to, že jsme nějaký ožralové nebo něco takového. Ale jedno pivo si můžeš dát k tebe, ne? Když přijde. No to bude pivo na oslavu a zatím to nevypadá. Jinak tu je Rosťa. Rosťa je můj kamarád. To můj kamarád rybář. Vlastně. To je ten kamarád, který jsem říkal, že za mnou přijede v neděli. Rosťo, pozdrav. Čau. Ahoj. Takže tak, no máme tady 4 pruty nahozený celkem, což asi dá logiku, že když na osobu můžu chytat jenom 2. Ale pro někoho to neví třeba. Tak takhle. Jsme na řece Berounce. Jsme na takovém místě, kde jsme úplně být jako nechtěli, ale já jsem vyrazil z práce, to už jsem říkal si v předešlém videu. Jsem po práci hledal flek a tam, kam jsem chtěl jít, tak tam byl pán. Takže jsem se tahal z bandáží, bolely mi záda, nebudu říkal, že ne. Zpátky na flek, na který jsem chtěl předtím jít, ten flek, kde jsem byl 3 dny. Chytal jsem tam, krmil jsem tam, ale rybu jsem tam neudělal. Takže prostě jsme se vydali o... Není nic lepšího, než jít na to místo znova. Ano. Ale pak já jsem si na ten flex šel sednout. Začal jsem napichovat vidličky a řekl jsem si, ne, tady to asi dneska nemá smysl. Zkusíme o 40 metrů flek vedle. Je to tady trošku uší, takže možná větší šance je zastavit tu rybu na krmáku. A vlastně de facto já tam mám 2 koule, nebo na každém prutu mám kouli s popkou na panáčka. Jsem na druhém prutu a Rosťa tam má. Rosťa, co tam je? Co říkal? Řekni to znovu, prosím tě. To střínej, vole. Dobře. Tak já to vystřihnu a pak to tam nějak zbasnu. Z jiného závěru. Dobře. Když tak se jako nelekejte si, že to možná ty videa budou jako stříhlý, takže každý bez jiný úhlu. Trochu sekaný pro epileptiky, to bych Ano. doporučoval se nedívat na to. Ale jsme jak krásná bubina, jestli to vidět. No, jak jsem říkal už, jako jsme tady, já jsem tady od 8. Budeme tady tak do 9, do 10. Mezi tím přijdou tak 4 ryby, aspoň 20 plus. A jsem to se musíte nechat překvapit, že na konci videa. Ne, že to uděláte tak, že fikálně, že si přesunete pozici videa na konec a tam si jsme nechytili vůbec nic, jo. Takhle ne. Na konci Big Fish. Big Fish, přesně, Big velký fish, překvápko, ale já ho dám někam doprostřed, aby se to právě nemohli takhle s tím. No nic, takže my se ozvem, nebo já se ozvu, nebo Rostě se ozve, já nevím ještě, jak to bude, co, Rostě. Buď já s rybou, Rostě s rybou, anebo někdo s rybou. Nebo někdo cizí s rybou. Nebo někdo cizí s rybou, přesně tak. Docela nasvícený, no, nezdá se ti. Já sluníčko půjdu. Nevadí, já to potom nějak střihnu. No tady zpátky s pizzou. Pozdější oběd. Jediný dnešní úlovek. Jo. Ale to je pizza.
Nějaký informace, co se za poslední 2 hodiny staly. Takže vlastně nic zásadního se nestalo. Jsme na takové hranici, že tady se prostě přemýšlíme, že změníme místo, ale Všude plno. přesně tak, no. Jsme se rozhodli, že půjdu na to místo, kde jsem byl 3 dny, než jsem tam krmil. A bohužel tam sedí rybář, no. Takže tady dáme ještě nějakou šanci. A budeme průběžně kontrolovat a koukat, jestli tam furt je nebo není. Protože tady má zatím dostal jeden pípaneček takový lehkej. Ale zatím jako, že by to bylo něco extra, nějaký potáhnutí, to ne, no. Prostě se nají a říkal, že to, že hodí návodce, viď? Se hodím. Nebo teda jenom přehodí teda pro ty asi. Ty zkontroluji, jakým je to stavu. Jo. Je tam třeba nějaký vůbec následek nějakého kousání. Ty koule. Okousaný koule. Myslíš si, že ryba kouše? Jo, má obrovský zuby. Tím to vyžívá požráky, ale... Není to ten střískal, Je. Ten tam byl. Asi. Pojď. To je stěný plašu. Rybu, která možná vyjela. Ty zrovna byla u toho háčku, ty vole. Už mi žila na kouli. Takže závěr z videa, nebo na video. Momentálně jsme zase na jiném místě úplně. Přesunuli jsme se asi tak před 2 hodinama. To bylo takový hektický, když jsme šli na to místo, kde jsem byl já ráno se podívat. Který byl samozřejmě obsazený. Tak nám to nedalo. A všechno se prostě viděli jsme, nebo spatřili jsme toho pána, co tady seděl, že jde po lávce pryč. Takže jsme si řekli, že bude nejspíš to místo volný. Takže jsme to rychle pobalili. No a přesunuli jsme se sem. Roztoněl před půl hodinou. Záběr jako blázen. Padák, ty vole, to udělal díru do země, ty vole. Nenápadný pípance. Jsme si říkali oba dva úplně vykulený oči, říkáme jo, že by konečně něco. A pak na konci, co tam bylo prostě. Ty vole, nějaký cejn. Nějaký cejn. Kdyby to byla nějaká obrovská lopata, jo, to byl... Cejn, co se otřelou háček, no. Takže to je z naší vycházky, no. Já to ani do ty 10. nevidím, já budu 17:56 a řekl jsem, že vše pojedu. Protože prostě pojedu domů. Asi nemusíte vědět úplně všechno, že jo, prostě. Jasně. Já to mám podobný. Takže to, no. Takže co říct, prostě uvidíme se zase, až nějaký video vydám, nějaký se stříhal. A až se zase nějak v vodě dostanu, momentálně odlítám pryč, takže dlouho video nebude, doteďka taky dlouho nebylo, asi tak 2 roky, rok. Mezi tím nachytám nějaký ryby. Jo, mezi tím nachytáme nějaký ryby a uděláme nějaký sestřih zase. Nebo já nechám spíš, aby Rostě nachytal ryby a potom se budu... To nebudeš. Já jsem chtěl přisvojit, víš, Aha. to jsou moje ryby. A já jsem Jo. ti jako, že mi tě bolí, to jestli žádný ryby nechytil, tak jsem ti jako nechal ty svoje chodit. Ale jo. Tak jo, tak ať vám to jezdí víc než nám a jak říká můj dobrý kamarád, mějte si jak chcete. Říká od synu a nazdar volové. Jo. Znáš ho? Neznáš. Ne.